Seno bude. Tak první zastávka Cibulka, musím říct, že z Oloví na Cibulku je ten výstup dost nekompromisní. Víc kolmo na vrstevnice už to jít nemůže, ale je to krátký údemí nahoře, nádherná rozhledna. Tak jak vypadá příroda v kraji tady, Oloví a dál směrem na Krušné hory, tak právě poté, co bude postupně končit těžba v hnědouhelné pánvi, by ta regenerace krajiny měla dosáhnout takového podobného stupně. Takže nádherný, doporučuji všem, kteří tu ještě nebyli, je tady 360 stupňů rozhled. Právě jsme dorazili k Medardu, Sokolovské moře. Je čilý ruch. A někde by se tu měl vyskytovat také kolega a kamarád, dnes senátor za Sokolovskou, Míra Balatka. No tak tady jsou. Čau. Našli jsme je. Dobrý den. Čau, Míro. Ahoj. Hele, nazdar. Ahoj. Já už jsem všem, kdo to sledujou, avizoval, že u Sokolovského moře, kde jsme právě, u jezera Medard, takže tě potkáme. Jo. Nezastíral jsem, že to je plánovaný, ale taky jsem říkal to, že ty máš k té problematice poměrně hodně blízko a se vším, co s tím souvisí. Jezero Medard je napuštěný a já si pamatuju, že před mnoha lety, když bylo dokončeno napouštění, tak byly ambiciózní plány na rekreační využití, ale když se dneska podívám a proběhnu kolem Medardu, tak tam vidím pár lidí a žádnou infrastrukturu. No moc tady toho není, no to je pravda. Jako, tamkrát, pokud vím, tak ty plány, co se tenkrát vytvářely, tak ty se dělaly bez vědomí vlastníka, aspoň takhle jsem to tenkrát nakoupil. Jako, to znamená, že ta projektová dokumentace vznikla, ani kdyby to bylo s kýmkoliv konzultováno. A je to tady vidět. No, tamhle se ještě vlastně doluje, tamhle v té části, možná okolo toho poběžíme, podle toho, kterou stranu si vybereš. Severní. A na konci jsou teda parádní vlny, jako jsou tam teda takový ty draky, ale jestli to jezdí na lyžích, jako, tak to potom se můžeme podívat, ale každopádně vypadá to tady spíš, řekl bych, že se to teprve chystá všechno a co bude dál, pozemky okolo jsou všechno Sokolovský úhelný, takže je potřeba vlastně nějakým způsobem v kooperaci s nimi to nějak dát dohromady. Jakou roli podle tebe v tom může se hrát kraj? Velkou, protože to podle mě čistě krajský téma, podle mě, protože se to týká několika obcí tady v ORPčku Sokolov, jako a myslím, že to je přesně úloha kraje se tady na tom nějakým způsobem participovat a vytvářet. Tak se do toho pustíme, ne? Jo, určitě.